On napsal Sodoma Gomora v base, ne? On byl vězněnej, prostě byl vězněnej a tam napsal tu knížku. No jasně no. Byl v blázinci. Ne, no, že tam popisoval... Takovým blázinci pro... Popisoval tam praktiky, no jasně no. Sexuální hrátky s ženama a v té době, že jo. A než umřel, tak napsal ty svoje věci hovnem na stěnu. A potom spolknul kříž, aby umřel. No, to je prostě to. Takže on to nakreslil ty polohy, jakoby. Na tom pramíři, jak si dával ze zadu a fekálie a nevím co. Marquis de Sade? Marquis de Sade, no jo, no. Tak tyhle ty předsudky jsou z té doby. To prostě je, jo. Prostě každý bude linkovat ortodoxně, jak ty máš. Jo, co je správný, ale co je správný obecně, ale co je správný pro toho člověka, to už pak nikoho nezajímá, ty vole. Jo. Tak takhle pěkně mluví pan Sláva. Dobře, ale musíš taky říct. Zase se bavíme o ženských. Mrdatárům.